Marka za 13 korun, jak bylo domluveno. 650 000. Jasný. 50 000 marek. Přepočítej to. Přece bychom vás neokradli. Jako svý zákazníky, co? Prosím vás. Na svíčkový. A vy si to přepočítejte taky. Karle, promiň, my jsme nevěděli, že je to tvůj kšeft. Nevěděli? Je to v pořádku? Je. Ano, je. Můžete jet, pane Veselý. Já jsem nevěděl, že to takhle celý dopadne. Tohle se mezi přáteli nedělá. Ano. Příště by vás ta koruna ušetřená na Marce mohla přijít draho. A vy si teď dáte pár měsíců pohov. Nebo ten váš nápad s falešnýma dolarama odsereme všichni. Nasedni. Tohle si vezmu do úschovy. Ty vole, takovej balík! Na to čo? Dělej na to čo? Ta svině. Takhle mě v tom nechat. Za ten podraz ti to patří, ty hajzle.